nějakou formu zvýšený duševní zátěže zažívá po porodu velké množství žen a jen velmi malinká část z nich vlastně vyhledá skutečnou pomoc. Takže já hodně podporuji ženy v tom, aby nezůstávaly sami, pokud jim je těžko, ale aby si o tu pomoc prostě řekly, protože to může být velmi úlevné a velmi vhodné nejenom pro ně samotné, ale i pro jejich děti a pro jejich partnerství. Dobrý den, já se jmenuji Kristýna Zemánková, jsem porodní asistentka a psycholožka a v tomhle videu si spolu budeme vyprávět o duševním zdraví po porodu. V prvních dnech po porodu může vaše psychické prožívání být trošku jako na horské dráze. Můžete cítit velké množství různých pocitů, které můžou být taky dost smíšené, což znamená, že můžete na jednu stranu cítit velkou radost, úlevu, štěstí, euforii z toho, že všechno dobře dopadlo a zároveň můžete cítit velký zmatek, vyčerpání, pocit, že je toho na vás hodně, že jste úplně přehlcená, že najednou ten život vypadá úplně jinak a možná jinak, než jste si ho představovala a hlavně, že to takhle už prostě bude. Je zkrátka dobré vědět, že takovéhle rozporuplné pocity po porodu můžou nastat a můžou se velmi rychle střídat a je to něco, o čem je fajn mluvit, minimálně se svým partnerem, ideálně třeba ještě se svojí porodní asistentkou nebo dulou a v případě, že cítíte, že je toho na vás vyloženě moc a že se v tom úplně topíte a ztrácíte, tak je velmi dobré říct si o odbornou pomoc, kterou může být právě třeba psycholožka nebo krizová interventka. A teď se na to pojďme podívat trochu blíž, co vlastně všechno se může v šesti nedělí v té psychice stát a může to vyžadovat nějakou podporu a proč je dobré si o ní říct. První takový stav, který bývá velmi běžný a který nevyžaduje nějaký zásadní zásah, je takzvaný blues, poporodní blues nebo baby blues. A jsou to stavy, kdy cítíte velkou potřebu plakat, jo, nebo nějaký velký smutek a zahlcení. A vlastně úplně nedokážete přesně popsat, co se děje. Jo. Může to přicházet tak nějak jako celkem nečekaně, z ničeho nic a může to být celkem obtěžující, ale zároveň to tak nějak rychle, jak to začalo, zase přejde. A neopakuje se to tak často, aby to pro vás bylo úplně nesnesitelné nebo neudržitelné. A v průběhu šesti nedělí to rozhodně vymizí, nebo v průběhu těch prvních pár dní. Je to fakt typické spíš pro ten první týden. Tady tenhle stav nevyžaduje pomoc, pokud máte pocit, že ho dokážete zvládnout sama, že si sama sobě dáte psychickou oporu, nebo máte oporu v rodině, v partnerovi a prostě dá se to. V případě, že cítíte, že jste úplně přehlcená, že už je toho opravdu na vás moc a je ten stav velmi nepříjemný, tak se určitě hodí vyhledat nějakou odbornou pomoc. První, co mě tady v tuhle chvíli napadá, když by třeba na vás to padlo v noci a bylo to fakt hodně intenzivní, tak se klidně dá zavolat i na nějakou krizovou linku, kterých máme velké množství a pracují tam lidé, kteří umí mluvit s lidmi, které přepadnou velké emoce. Pokud by ten stav velkého smutku, zahlcení, takového propadu i sil, jo, velký únavy pokračoval dál a přidávalo se k tomu třeba nechutenství nebo nějaké potíže s usínáním, tak tohle už je situace, která když trvá déle než 3 týdny, tak o ní mluvíme jako o poporodní depresi, jo, takovém jako velmi intenzivním emočním propadu. Ta deprese může mít velké množství podob, je těžké to shrnout do pár minut. Každopádně, pokud si všímáte, že už ten stav trvá delší dobu a že na něj prostě nestačíte sama, tak je dobré vyhledat psychologickou pomoc, která pak spočívá většinou v nějaké dlouhodobější terapii podpůrné, tak, abyste přišla na to, co vám vlastně chybí, kde jsou vaše hranice, jak se srovnat s tím novým životním tempem a stylem a najít tam to svoje místo a nestratit vlastně sama sebe. Tady ty stavy často souvisí právě s tím, co to pro nás znamená být matkou a ve chvíli, kdy se nám narodí děti, tak nás to vlastně často vede do našeho vlastního dětství, do toho, jaký máme vztah s naší vlastní maminkou a můžou se objevovat tady tyhle ty témata, které se pak právě řeší v té psychoterapii.
Další stav, který je typický pro poporodní období, je takzvaná posttraumatická stresová porucha neboli porodní trauma. To znamená, tady ta stresová porucha vlastně vázaná na zážitky, prožitky z porodu. Nastává to ve chvíli, kdy vlastně ten porod váš proběhne způsobem, který pro vás byl nečekaný, překvapivý, měla jste pocit, že jste vlastně ztrácela kontrolu nad tím, co se děje, něco se dělo třeba i bez vašeho souhlasu nebo proti vaší vůli. A typické pro ten stav té posttraumatické stresové poruchy je to, že se nám vrací takové flashbacky, jo, že hodně vzpomínáme na ten porod, pořád se nám vrací třeba nějaké věty, které jsme při porodu slyšeli, nebo nějaké obrazy, které jsme zažili, můžou se objevovat ve snech a můžeme se tím cítit vlastně takové zahlcené, můžeme cítit velký smutek z toho, že jsme ten porod neprožili tak, jak jsme si přáli, nebo tak, jak jsme vlastně přáli tomu svému miminku, aby přišlo na svět. Můžeme cítit takovou jako bolest a truchlení nad tím, že se to vlastně nepovedlo tak, jak jsme chtěli. A i tenhle stav vyžaduje a zaslouží si podporu a péči. Zase by se jednalo o nějakou psychoterapii, která by byla zaměřená na to, vlastně, aby vám pomohla projít tím truchlením nad tím, co jste ztratila, tím, že vlastně ten porod neproběhl tak, jak byste potřebovala. Poslední takový stav, který se někdy může objevit v souvislosti s poporodním obdobím, je takzvaná poporodní psychóza. A dřív se tomu říkalo laktační psychóza, dneska už se tomu tak neříká, protože se zjistilo, že to není úplně přímo v souvislosti s laktací, s kojením. Je to vlastně stav, který vykazuje takové známky toho, že pro ženu už je těžké být v nějakém jakoby kontaktu s realitou. Myslím to tak, že vlastně někdy je těžké rozlišit, co jsou jenom moje obavy, fantazie a co je opravdu skutečnost. Jo, například je to typické, že se tam dějí nějaké bludy, jo, mám nějaké bludné přesvědčení, nebo dokonce mám nějaké vidiny, představy, které vlastně nejsou reálné. Jo, mám třeba nějakou obrovskou úzkost z něčeho, co ve skutečnosti vůbec jako nemá nějaký podklad v realitě. Psychóza může mít zase mnoho různých podob, je extrémně vzácná a ve chvíli, kdy ale nastane, tak tam už je opravdu potřeba lékařská, psychiatrická péče a řeší se to medikamentózně, taky psychoterapeuticky a v některých případech je potřeba i hospitalizace. Samozřejmě tam je dobré podporovat co největší kontakt ženy s jejím děťátkem, tak aby vlastně nepřišly o svoje pouto a zároveň už je to stav, který prostě vyžaduje nějaký zásah zvenčí a nějaké řešení. To, že nám občas hlavou prolétne, když mají celou probdělou noc a miminko hodně pláče, že by to miminko nejradši hodili z balkónu nebo nechali u popelnic, ještě neznamená žádnou poporodní psychózu. Je to situace, která je celkem běžná, jo? Občas to napadne každou mámu, ale horší by to bylo, nebo závažný by to bylo ve chvíli, kdyby ta žena tyhle nutkavý myšlenky vlastně měla pořád a bála se velmi intenzivně toho, že vlastně nemá kontrolu nad tím svým chováním, nad svým počínáním. Velkým tématem, které může novopečenou maminku dost rozhodit, jsou nevyžádané rady. Připravte se na to, že ty nevyžádané rady prostě budou přicházet, jo? Že lidi to nemůžou z nějakého důvodu vydržet a potřebují s váma sdílet, co zažili a co zažili jejich známí. Vypráví vám to ze svého pohledu a ze svojí zkušenosti a situace, která prostě nemusí pasovat na vaši situaci, vaši zkušenost, vaše potřeby a potřeby vašeho miminka. A je opravdu dobré naučit se nechat to tak po sobě sklouznout a nehroutit se z toho, nebrat to, že je to nějaká zpráva o vás a o tom, jestli jste nebo nejste dobrá máma. Je to mnohem víc zpráva o těch lidech a jejich zkušenostech než o vás. Takže vás moc podporuji v tom naučit se říkat, když prostě něco slyšet nechcete, že to slyšet nechcete. My hodně jsme masírovány všemi možnými sociálními médii, kde jsou ty fotky těch nadšených, rozjařených v euforii žen, který drží to svoje novorozené dítě. A ne každá žena se takhle po porodu cítí. Ty první minuty po porodu, ani ty první dny po porodu a někdy
Je to tak, že vlastně ta láska k tomu miminku přichází postupně, tak jakoby jemně. Opravdu každý ten vztah matka-dítě je vlastně jedinečný a i u jedné mámy to může být s každým dítětem úplně jiný. A vlastně nemusí to znamenat, že tam je něco špatně nebo že jedno dítě mám ráda míň a druhý víc. Tohle je velmi individuální a fakt zrovna tady v tomhle emočním prožívání hodně doporučuju se nesrovnávat. Pokud byste zase cítila, že dlouhodobě se v tom vztahu cítíte nekomfortně, že tam něco chybí ve vztahu k miminku, tak je to zase něco, o čem můžete mluvit s nějakou psycholožkou nebo psychoterapeutkou. Někdy ženy vzpomínají, že vlastně nezažily takový poporodní bonding, jak by si přáli, jo? Že to první shledání s miminkem třeba neproběhlo vůbec, protože se narodilo císařským řezem a byly mnoho hodin oddělené, nebo se tam stalo něco, co vlastně narušilo to zžívání. A tam je opravdu dobré vědět, že jsou způsoby, jak jde tohle překlenout, jak jde navázat s tím děťátkem zase na to, co jste vlastně započali už v těhotenství. Jo? Že ten bonding vlastně vzniká už, když máte miminko v bříšku, už když ho vlastně plánujete nebo tak si představujete, že byste mohla jednou být těhotná a mít dítě. Že to vlastně bonding není jenom ten jeden jediný moment těsně po porodu, ale je to takový dlouhodobý proces, který se prostě může někdy přerušit. A když vám po něm zbyde nějakou chvíli nějaký prázdný místo, tak se zase na tom dá terapeuticky pracovat. Tam je důležité, abyste byla citlivá sama k sobě, k tomu, co potřebujete, k tomu, co vám chybí a měla vlastně tu odvahu se na to podívat a nějakým způsobem na tom pracovat. A já velmi věřím, že psychoterapeuticky se dá ošetřit ledacos a moc vám přeju, abyste si to, pokud to budete potřebovat, dopřála. Já vám moc děkuju za pozornost a přeju vám, ať i vaše období 6 nedělí a mateřství je něco, čím proplouváte snadno a hladce a pokud cítíte, že ne, že potřebujete podporu, tak ať si o ní řeknete. Modrý koník CZ. Průvodce těhotenstvím a mateřstvím.